Mluvíš a... dobrý den nebo dobrý večer? To bude večer, se promítám. Nebo ahojte. No. Nevím, co říct, aby to neznělo nějak pateticky, ale ta byla jedním z nejlepších lidí na světě. Ona byla skvělá kamarádka, která vždycky naslouchala, vždycky nás strašně podporovala. Ona vždycky všem přála jenom tu nejlepší. Ta fakt jakoby člověka inspirovala k tomu, aby by se snažil být lepším. Prostě svojí přítomností to naprosto dokázala pozvedávat každého člověka, takže si myslím, že to byla prostě přirozenost, aby byla v tomto sektoru, protože je to strašně dobrý a nezištný člověk, kterýmu záleželo na dobru naprosto všech lidí. Ta preferovala prostě, aby se děly věci se smíchem a s úsměvem a s pozitivní energií. A myslím si, že dokázala to nějak jako nastolit, takovou jako náladu i v té nejtěžší situaci. Takže jako ta vtipkovala od rána do večera. Bylo to moc tiché. Tiché? Mám víc křičet! Já většinou nemám ráda, když si říkají, že chtěla pomáhat, protože to někdy vyzní neupřímně, nebo to ani vlastně tak není, že člověk fakt pomáhá, ale to já to dokázala. To já to fakt dokázala. Byla strašně inspirativní. My jsme se, vždycky jsme se kvůli ní snažili stát lepšími lidmi. Ta byla skvělý společník, byla strašně zábavná a vtipná. Se může smát. Ta měla strašně ráda život, přestože se s ní nemazlil, tak byla velký dobrodruh. Než umřela, tak si plánovala, že pojede na dovolenou na Srí Lanku a že se naučí surfovat a plánovala si, jak si udělá kurz paraglidingu. Ona měla hroznou touhu k životu a to se projevovalo jako rozmanitými zájmy. Ona prostě málo kdy řekla ne nějaké nové věci. Ona prostě byla takový člověk, který jakoby se s úsměvem otevíral novým věcem, jo. To je prostě někdo přijede a řekne, hele, já bych chtěl vidět netopíry. A ta řekne, no to je strašně zajímavé, to mě zajímá, tak a kdy jedeš, tak já pojedu s tebou. A úplně jako dokáže to prostě udělat i při tom naprostém jako kvantu, jako absurdním kvantu práce, které ona jako zvládala. Prostě to se musí vědět, že Téa, ona to jako nedávala na odiv, ale ona byla prostě hrozně inteligentní a ona byla hrozně schopná. Ta měla strašně ráda barvy. Mhm, ta neměla ráda černou. No ta musí být. Ona se vždycky pokládala za strašně obyčejného člověka, takového nějakého, který jako není ničím jako výjimečný a to je úplně strašně, to už vůbec nic nemůže být dál od pravdy. A navíc byla velice pokorná, takže právě možná to byl ten důvod, proč se pořád chtěla zdokonalovat, protože pořád viděla, že může být lepší. No. Přitom byla prostě perfektní. Nedokážu vyjádřit slovy, jak moc nám bude chybět. Jako kamarádka, jako kolegyně, jako náš nejbližší člověk. Myslím si, že by byla moc ráda, kdyby věděla, že lidé, se kterými se v životě setkala, kteří měli tu kliku, že jim vstoupila do jejich, že jim skřížila jejich životní dráhu, tak aby to světlo, které na všechny pořád pršela, aby to světlo v nich nějak jako žilo dál. Já vždycky věřím, že v tu pravou chvíli nám ať už osud nebo život nebo cokoliv přivane do cesty to, čeho se buď chopíme, nebo to necháme jít dál. V mém životě to většinou tak bývá, no, že mě to nasměruje někam samo a já se té situace třeba chopím nebo ji využiju nebo
chvíli si to vyzkouším a pak zjistím, že to je třeba to, co mě naplní a líbí se mi. Co bych ještě řekla? Že... Nestačí to? Jo, stačí.